Příjemný dobrý večer, milí posluchači. Jsme rádi, že jste si jako každé pondělí, středu a pátek od 7 hodin večer naladili svobodný vysílač CS, ze kterého vás v tomto pravidelném čase vítá a zdraví Vítek. Krajům a obcím chybí 2 miliardy na dofinancování sociálních služeb. Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová kvůli tomu požádala o jednání vlády a opoziční strany zase iniciovaly na středu 29. května mimořádnou schůzi sněmovny. Premiér Andrej Babiš tvrdí, že si ty peníze má najít ministerstvo práce ve svých rezervách, ale ministryně Maláčová zase říká, že deficit by měl být doplacený ze státního rozpočtu. Jak takové dohadování dopadne v tak zásadní oblasti, jakou je péče o nejohroženější skupiny obyvatel? Skutečně hrozí, že nebudeme schopni poskytnout základní pomoc osiřelým dětem nebo opuštěným seniorům? Na toto téma jsme si poznali k nám na svobodný vysílač odbornici na sociální politiku, poslankyni KSČM a také místopředsedkyni sněmovního výboru pro sociální politiku Hanou Aulickou-Jírovcovou. Paní poslankyni, děkujeme, že jste přišla, vítejte. Hezký večer i vám, já děkuji za milé pozvání. Než se dostaneme k hlavnímu nosnému tématu dnešního večera, nosnému ve smyslu hlavnímu, ne nosnému, s poukazem na část našeho dýchacího ústrojí, to by bylo vlastně nosnímu, ne nosnému. Tak pro posluchače, kteří vás neznají, ale třeba by to chtěli změnit, to každopádně uvidíme podle toho, kolik lidí nás vypne a kolik lidí naopak zůstane na příjmu. Doufejme, že nás bude hodně, ne tedy těch, kteří potřebujete sociální služby, to také, ale všech, kterým osiřelé děti nebo opuštění seniori nejsou lhostejní, ale i třeba těch, kteří se chcete něco dozvědět o této problematice, anebo o Haně Aulické-Jírovcové, která není opuštěná, konec konců do seniorského věku má ještě dost daleko, ale ani není osiřelá. Naopak má skvělé zázemí, nejenom rodinné, ale i stranické k tomu, aby mohla ovlivňovat část této sociální agendy, která jí byla do rukou svěřena. Hana Aulická-Jírovcová je od října 2013 poslankyní za KSČM, ale už od roku 2002, tedy v jejich 21 letech, byla úspěšně zvolená do komunální politiky a stala se zastupitelkou města Most. Tak a teď mě prozraďte, paní poslankyně, jak jste to udělala? Kdybyste měla dát recept dnešním dvacátníkům, kteří jsou z politiky znudění, unudění, politiku neřeší, politika je nezajímá, jak jste to udělala právě vy, že se vám podařilo skloubit nejenom to, že jste se o politiku zajímala, ale hlavně to vaše hobby přetavit v úspěšné zvolení do zastupitelstva? Tak to je možná trošku návrat do historie, protože jsem nedávno někde hodnotila, jak už je to vlastně daleko nebo dlouho. Každopádně u mě Víte, to bylo... že jste tak zestárla od té doby? No, tak já doufám, asi ano, ale doufám, že to není moc vidět. Ale já musím říci, že u mě to byla osudová křižovatka a já prostě mám vždycky vzory, nebo jsem měla vždycky vzory ve své rodině, především teda u svého tatínka, který po roce 89, v roce 90 vlastně nastoupil do zastupitelstva města za komunistickou stranu Čech a Moravy. A musím říci, že i ta jeho práce a působení a samozřejmě komunikace mě velice nadchla, my jsme o tom spolu hovořili. A i ta moje osudová křižovatka byla ve stylu, mně se líbí ta tvoje práce. A tatínek říkal, tak jo, tak pojďme do toho, já ti přinesu přihlášku. A protože já jsem berán, jsem strašně hrdá, tak jsem říkala, dobře, tak ano, tak mi přines přihlášku, nečekala jsem to, ale protože opravdu my berani neustupujeme, podepsala jsem přihlášku. A pak už to bylo asi takový roční kolotoč toho, že jsem vstoupila do strany, dostala jsem se vlastně mezi lidi ve straně a začala jsem ještě víc intenzivně pracovat a snažit se prostě podpořit tu politiku, protože mně se opravdu líbilo vždycky, že tam byl na prvním místě zájem o naše občany. A musím říci, že jako na 13. místě, když jsem byla poprvé nominována do zastupitelstva, tak se nás tam dostalo 14 v tom roce 2002 a opravdu od té doby. Takže ze 13. místa jste přeskákala všechny kandidáty, až jste byla zvolena. Ne. Já jsem opravdu zůstala, protože jsem byla mladíčka, zkušená, takže a dřív ještě v KSČM nebylo víceméně běžné dávat preferenční hlasy a neskákalo se tak jako dneska. Takže já jsem skončila opravdu na tom 13. místě. Takže u vás to nebyl takový ten standardní blok teenagerů, kteří si
myslí, že rodiče jsou blbí a budou revoltovat proti ním. Takže u vás to bylo naopak, byla tam naprostá symbioza mezi vámi a vaší otcem. Ta fáze určitě v historii mého dospívání byla. To já si myslím, že si musí projít každý rodič i každé dítě. A každý to prožívá trošku intenzivně nebo méně. Ale prostě v těch 21-20 letech jsem opravdu cítila, že tam je nějaká ta osudová křižovatka a já musím říct, že jsem za to velice ráda, protože nás to hodně zblížilo, především s mým tatínkem. Tak o těch křižovatkách i o kruhových křižovatkách, které jsou finančně velmi náročné, zvláště tady u nás v České republice, bychom se mohli bavit dále, ale jaké to bylo pro mladou 21-letou slečnu protlouct se mezi mužskými predátory, i když to bylo samozřejmě v komunálu a i tady se najdou oportunističtí kariéristé s velkými ambicemi a vysokým egem, řekli bychom, newyorských mrakodrapů, anebo možná tunelu Blanka, tak obě varianty nejsou k zahození. Tak když zazpomínáte na váš vstup do politiky, jaké to pro vás bylo se prosadit? Ti matadoři si mysleli, tak mladá holka pořádně tomu nerozumí, nebude o tom moc přemýšlet, o tom, o čem hlasujeme, tak bude jednoduché z ní udělat takový ten hlasovací stroj. Ale ona se nám tak nějak vymkla kontrole. Nejenom, že hlasovala tak, jak sama chtěla, ale už je nakonec i ve sněmovně. Vymkrastle se kontrole? Tak možná někomu se to tak může pozdávat. Každopádně byla jsem hozená prostě do vody a plavej. I můj tatínek říkal, že nikdy se mě nesnažil nějak zastávat nebo mi úplně zcela pomáhat. Víceméně to bylo opravdu na mě. A mě to třeba vlastně dostalo i do té úvahy, že jsem potom nastoupila studovat vysokou školu. Do té doby jsem tak jako nepociťovala za důležité, ale i ta situace kolem té politiky a kolem toho, co se dělo, jsem si říkala, že opravdu ta vysoká k tomu patří. Tak mnozí politici studují vysokou školu za několik měsíců. Vy jste to studovala poctivě, tady zdá se. Ano, 7 let. 7 let, někteří 7 měsíců, ale v jiném městě než v Mostě, samozřejmě. Nebo kde vy jste studovala? V Praze, ne v Plzni? Ne. Já jsem studovala v Mostě, ale já mám vysokou školu báňskou, technickou. Takže v Ostravě. Ostrava, uh-huh. Ale máme to štěstí v Mostě, že máme pobočku, kde vlastně působí i velmi, velmi skvělí profesoři a já jsem samozřejmě, protože jsem studovala dálkově, už v té době jsem pracovala. Hlásí se k vám profesoři teď, když jste u komunistů? Tak já myslím, že ano, já s někým i velice dobře spolupracuji i nyní a pomáháme si v nějakých záležitostech. Co vás vůbec přivedlo k politice? Protože dnešní mladí si rádi užívají, chodí na pařby, cestují, když si na to buď vydělají na brigádě, anebo jim na to univerzity dají nějaké peníze. Ale politika není příliš atraktivním směrem, do kterého by se mladé generace hrnuly. Proč jste si zrovna vy vybrala politiku? Jaký byl ten váš motiv? Protože my jsme to rozebírali třeba s paní Marií Pěnčíkovou. Ona říkala, právě mladé generace se také příliš do politiky nehrnou, než kvůli do KSČM. Tak máte třeba nějaký recept, jakým způsobem atraktivizovat politiku? Lákat mladé do politiky. Protože Piráti to dokázali, ale to asi není náš šálek, čo je. Já si myslím, že přesně, to je asi oslovení skupiny mladých a hlavně, co preferují. Já jsem to říkala na začátku, že mě hodně ovlivnila vlastní rodina a práce mého tatínka a to působení a vůbec ta komunikace s těmi lidmi. Mně se to velice líbilo, nadchlo mě to, že řeší s nimi denodenní problémy a pak samozřejmě to přenáší i na zastupitelstvo, potažmo jednání na městě, tak aby bylo ve prospěch těch občanů. Samozřejmě nikdy to nebylo vidět, ale víceméně zase ta zpáteční reakce byla úplně úžasná. A ty mladé, no tam opravdu mladí, co preferují. Ono samozřejmě máte období, kdy si chcete užívat a další věci a pak začne zjišťovat, že už by byla možná dobrá ta rodina, že už by možná bylo dobré zaměstnání a najednou zjišťují, co je všechno ovlivňuje a vždycky skončíme u té politiky. Hmm. A pak člověk asi musí přemýšlet o tom, jestli by ho to vlastně bavilo, anebo jestli řeknu, Ježíš Maria, jak to můžou vydržet ti lidé, podívejte se, jak se tam baví, o čem mluví a já to prostě nemůžu ani poslouchat. A je to někdy velice těžké v té politice něčeho dosáhnout a já si myslím, že to asi vidí naši občané každý den. A myslíte, že je vhodné, když člověk v 21 letech vstupuje do vrcholové politiky, neměl by se začínat oťukávat, otrkávat, jak si ze zdola, přesně tak, jak se to udělala vy, komunál, potom kraj a potom třeba parlament. Nemyslím jenom co do zkušeností, ale i co do charakterové vyzrálosti, řekli bychom, že prostě jeho ego se v tak brzkém egu nedokáže vyrovnat s tou opojnou mocí, která je mu do rukou najednou vložena z té celostátní úrovně, opájí se svou vlastní důležitostí, vzpupností, nabubřelostí. Než když si postupně zvyká a proleze si takovým tím klasickým kariérním postupem politickým ty jednotlivé špručle politického žebříčku. Co myslíte?
Já nechci mluvit za některé kolegy nebo kolegyně, protože já si myslím, že každý k tomu musí přistoupit podle svého. Mě praxe, a když jsem vlastně začala pracovat od svých 19 let, tak mě to strašně pomohlo. Já z ní čerpám do dneška. Myslím si, že opravdu mám, nebo se snažím komunikovat právě s lidmi z praxe, ať už je to ze všech oborů, nejenom v té sociální oblasti. A já si myslím, že ta práce, teď to řeknu špatně, možná od spoda, znamená o té komunální politiky. Já jsem teda v kraji jako zastupitelka nikdy nebyla, ale mám tu možnost vést už druhý volební období v Ústeckém kraji komisi zdravotní a sociální, což mě ale teď zase strašně pomáhá v té práci poslanecké, protože ta spolupráce a součinnost té problematiky v té sociální a zdravotní oblasti je opravdu velká a i kraj mi vlastně vychází velice nápomocně k řešení té situace a mám od nich značnou pomoc. Ale já si opravdu myslím, že člověk by si měl nejdříve zkusit tu komunální, protože je důležité vědět, kde se vlastně všechno nejdříve odehrává, jaké jsou problémy na té komunální úrovni, jak všechno ovlivňuje, znám bez legislativy. Není možné udělat spoustu záležitostí. My třeba v Ústeckém kraji řešíme neustále problematiku nepřizpůsobivých, 15 opatření boje s chudobou, které se teď řeší už i na půdě ministerstev, potažmo vlády České republiky. A ač voláme jak kraj, tak města po změnách legislativních, stále se to úplně nedaří podle našich představ, tak samozřejmě naši občané v mnoha věcích nejsou takto informováni a chtějí ty záležitosti změnit po tom vedení toho města, což bohužel ale není v síle a je opravdu důležité vědět ty zásadní věci, jak fungují. Něco podobného jako ve firmě, tak když člověk pracuje v nějakém kolosu, tak musí asi projít si ty základní profese k tomu, aby potom mohl porozumět jako manažer tomu chodu firmy, jakým způsobem a co je potřeba, kde co upravit a tak dále. Tak něco podobného je to jako s tou budovou, ze které se staví potom politika z nízkých patr do těch vyšších manažerských řídících funkcí. Vy jste odbornicích na sociální politiku, sociální téma, tak kdy jste se začala zaměřovat právě na tuto problematiku? Už od svého politického angažma? Tak já paradoxně jsem byla trošku zaměřena spíše na tu ekonomickou stránku, ale samozřejmě ta sociální oblast mě provázela od začátku, protože už jsem říkala, že pocházím z Mostu a tam samozřejmě ta problematika je jedna z těch nejdůležitějších oblastí, kterou prostě neustále řešíme, ať už to je velká nezaměstnanost, problémy nepřizpůsobivých anebo další věci, které na to navazují. A musím říci, že až teda v poslanecké sněmovně jsem dostala možnost se tomu plně věnovat této otázce. Já tu budu říkat otevřeně, je to mazec. To si myslím. Vy jste byla ve volbách do poslanecké sněmovny v roce 2017 vedoucí kandidátky KSČM v Ústeckém kraji, jak jste zmínila. Tady jste získala 2759 preferenčních hlasů a obhájila jste tak mandát poslankyně. Považujete to za jakési potvrzení nebo spíš prověření, řekli bychom, vaší předchozí práce, jak bylo v Ústeckém kraji obtížné prorazit mezi ostatními stranami. Ta tlačenice do sněmovny je vždycky dost ostrá. Bylo to na Ústecku, myslíte stejné i jako v jiných krajích? Tak samozřejmě Ústecký kraj má své specifikum a my jako komunistická strana tam máme pořád vlastně jednu z největších podpor, vlastně tu asi tu první největší má Moravskoslezský kraj. Každopádně u nás, jak se vždycky říkalo, byli jsme rudý kraj, teď už za to asi tak nějakou dobu neplatí, myslím si, že zhruba od toho roku 2014 jsme hodně klesli, což mě teda velice mrzí, ale samozřejmě vnímám, že je to i tou další politickou situací, která se prostě tady v České republice vede. Já ale věřím i tomu, že díky mé práci a tak, jak hovořím s některými dalšími lidmi a nejsou to naši straníci, tak je za mnou vidět nějaká práce a ty lidi opravdu hovoří a když s nima mluvím, že už jim je jedno, jestli je to za stranu KSČM, třeba s ním měli kdysi problém, ale že prostě jdou za tím, co vidí a co jako se snažím pro ty lidi dělat a jak se snažím pracovat. Takže já věřím, že i tomu pomůže
vlastně zlepšení výsledků v těch volbách. Teď samozřejmě nevíme, jestli budou nějaké dřívější volby do poslanecké sněmovny, nebo si počkáme na ten kraj. Ale já jsem přesvědčena o tom, že prostě každý člověk, který dělá tu politiku, ať už tu velkou nebo tu menší, tak by vždycky měl myslet především na ty občany a pro ně. A pokud to opravdu v tomto smyslu vidí, tak se jim to vrací. Hlavně dělat tu politiku kontinuálně, to znamená ne si dělat nějaké PR-ko těsně před volbami několik měsíců, jak to činí některé politické strany, které mají velmi výkonný marketingový tým. Ale paní poslankyni jsme tak trochu představili, co třeba nějaké drby píšou o vás společenské magazíny, jako Blesk třeba, slídí za vámi paparáci nebo Bulvár, asi ne. Já mám to štěstí, že asi nejsem pro ně dost zajímavá. A to první volební období, vím, že jsem se dostala do nějaké té ankety nejkrásnější poslankyně a myslím si, neskončila jsem samozřejmě jako první, máme tam jiné adeptky, které to vyhrály, kolegyně, a já musím říct, že mě to třeba potěšilo, ale nevím o tom, že bych byla nějak jako středem zájmu tady těch médií a opravdu o to ani nestojím. Někde jsem tam už jednou byla, ale taky si pamatuju, ta fotografie nebyla úplně optimální. Takže se nelíčíte, nedržíte drastické diety, abyste se dostala na vyšší příčky. No, tu dietu bych potřebovala držet, líčím se. To je takové ženské kliše. Já myslím, že většina žen, které tvrdí, že ji musí držet, taky ve skutečnosti držet nemusí. Jo. Ne, nevěřte tomu. Ale ne, tak já doufám, že si líbím svému manželovi, že jsem mnou spokojený, ale samozřejmě se snažím, aby byl především on, ale abych mu nedělala ostudu. Tak... Já si myslím, že pro něj jste pořád na té jedničce. Takže žádné drby dneska nebudou, tak to je škoda, mrzí nás, pokud jsme zklamali vaše očekávání, milí posluchači, ale třeba příště to paní poslankyně napraví. No, pojďme se ale zaměřit teď seriózně na sociální politiku, ale ještě předtím se vás zeptám. Bavili jsme se tu o 2 miliardách, kterými se musí dofinancovat sociální služby. Minulý rok se ale přece sestavoval rozpočet a sestavoval se i pro ministerstvo práce, který byl sněmovnou schválený. Jak je možné, že si nikdo těch chybějících 2 miliard v sociální sféře, v sociálních službách nevšiml? Tak teď přemýšlím, jestli mám teda být hodně otevřená, nebo to buďte otevřená. My jsme otevření, my jsme politicky nekorektní rádio. Ale já si rádi. Myslím, že tady musím být otevřená. No. Tam samozřejmě došlo k zásadním problémům při tom vyjednávání té částky před vlastně schvalováním toho státního rozpočtu na rok 2019. To znamená, že se bavíme už o roce 2018, kdy tam byly i další parametry, které ovlivňovaly prostě tu výši, která nakonec byla schválena. Nám se podařilo ještě vyjednat aspoň navýšení o těch 200 milionů, protože tam mělo jít původně jenom 15,5 miliardy a aspoň prostě ta politická snaha 200 milionů tam dát, tak to se podařilo. Každopádně už tehdy se hovořilo o zhruba dalších 800 milionů, které tam chybí. My jsme samozřejmě o tom hovořili, že to v pořádku není a že i po skončení toho nějakého vyjednávání, spíše teda na začátku roku 2019, je nutné ze strany ministerstva práce a samozřejmě ministerstva financí o tom hovořit, jak tyto finance chyběly. Já teda musím říct, že u mě padalo velké zklamání, protože jsem to řešila i s naší předsedkyní rozpočtového výboru Miluškou Vostrou, kde jsme se o tom bavili a ona sama iniciovala vlastně to, aby ta diskuze probíhala mezi těmito hlavními ministerstvy. Ale nebyla tam tak nějak žádná vůle. Samozřejmě do té doby, než se ozvaly samotné kraje, respektive asociace krajů a samotní poskytovatelé, protože Svaz města obcí tam taky figuroval. Ano, ano, ano. Ale především teda jako vždycky to jde ten hlas přes tu asociaci krajů. A já musím říct, že v tu dobu se začalo nějak více intenzivně hledat. Ale to se netýká jenom těch sociálních služeb, samozřejmě byl tam problém i s dofinancováním veřejně prospěšných prací s pracovníkama sociální práce a pracovníkama sociálně právní ochrany dětí, kde já jsem i paní ministryně Maláčové přímo říkala, že tyto záležitosti nemusela nechat dojít vlastně až do této doby, znamená do června, kdy už dneska slíbila, že ze svého rezortu to zafinancuje, ale mohla to dát už hned na začátku roku, tak aby ta jistota tady na těch půdách byla a nemuseli jsme se vlastně potýkat s tím, jestli budou muset propouštět ty zaměstnance nebo ne, což jsou pro nás ale zase zásadní oblasti, kde by naopak by mělo být posílení každoroční. No a co se týče těch sociálních služeb, tak opravdu musím říct, že tam
docházelo k problematickým, nekorektním jednáním a na půdě vlastně vlády, protože se začalo opravdu přetahovat a tahanice neustále narůstaly až do těchto mimořádných schůzí, která proběhla 1. březnu. Tam se přijalo usnesení, které teda jsem si říkala, že není až úplně nějak říkající, jak by se mělo postupovat zcela jako tak, jak by se potřebovalo. Každopádně ta druhá vyvolaná schůze na toho 30. května, nebo respektive 29. Tak musím říci, že když jsem na dotaz novinářů, když se mě ptali, jestli to podpoříme, tak pro mě samozřejmě bylo jednoznačné ano, protože jsem si nedokázala představit, jak jinak opravdu už přinutit obě dvě koaliční strany k tomu, aby se přestali handrkovat, dodá ty peníze a že se jim dodá vlastně těm krajům, respektive těm poskytovatelům, tak aby nám třeba nekolabovali nebo se nezavíraly služby v září nebo v říjnu. Takže abychom tomu porozuměli a shrnuli to, takže vláda v prosinci 2018 při sestavování a schvalování státního rozpočtu garantovala, že ty chybějící peníze najde, nenašla je a ještě v dubnu 2019 proběhla dohoda z pozice vlády, že do půl roku se situace vyřeší a také se nevyřešila. Proč se začalo křičet až teď, nebo ještě lépe, proč politici, anebo třeba i vy komunisté, jste začali zvonit na poplach už právě při schvalování toho rozpočtu. Přece jste museli vědět předem, že tam ty 2 miliardy chybějí, nebo jste důvěřovali nějakým ústním slibům vlády, kterou jste vlastně svými hlasy podpořili ještě v polovině minulého roku? Tak samozřejmě my nejsme postaveni do role tomu, že bychom mohli někomu důvěřovat, i když teď mě mnoho lidí vyčítá, že my vlastně podporujeme tu vládu, znamená, že my jsme jako jedni z těch, kteří dopustili tento stav. Je těžké potom se dostávat z této situace, víceméně to nějak řešit, ale já už jsem říkala, že my jsme se snažili na to poukazovat už při vlastně tom schvalování toho rozpočtu, respektive pak jsme komunikovali velice intenzivně jak s Ministerstvem práce sociálních věcí, tak ale s Ministerstvem financí o tom, že ty peníze je potřeba tam dofinancovat. Problém pak nastal, že i na vládě, myslím, že 18. nebo 17. prosince se ještě přijalo další opatření, kde se zvýšily ty zvláštní příplatky, které tam vrhly ještě další potřebnost těch 500 milionů korun, a se kterými samozřejmě ani ten státní rozpočet nepočítal. A původně ta potřebná částka se pohybovala někde kolem té 1 miliardy. To znamená, my jsme se pak už postupně dostávali na těch 1,5 miliardy potřebnosti a zároveň pak ještě nebyl ten rozdíl navyšování těch mest vlastně navýšen o ty 2%, protože bylo jenom o 5%, ale ve skutečnosti šlo, vláda rozhodla o 7%. Takže nám to navýšilo ještě tyto věci plus teda ukončené individuální projekty. A my jsme se opravdu dostali na tu částku 2 miliardy, kdy bohužel zase paní ministryně Maláčová dlouhodobě rozporovala ty podklady, které šly přes z asociace krajů. A až teď na tom posledním jednání někdy v květnu uznala, že ty 2 miliardy, které opravdu jsou nutné na to, aby nebyl kolaps sociálních služeb. To znamená, že to je cifra, která byla vypočítaná, to není nějaká cifra, která není podpořena nějakou tvrdou kalkulací. Jsou to všechno tvrdá data, tam se nic prostě nejde ubrat, všechno je opravdu podložené a dostáváme se právě do situace, kdy bez těchto 2 miliard opravdu některé sociální služby nemůžeme zachránit. Poslankyně KSČM a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Hana Aulická Jírovcová, pardon. Vidíte, já jsem si to párkrát nacvičil, abych se nepřeřekl, tak to dopadlo. Tam jsou totiž za sebou netradičně takové dva zákeřné fonémy, nebo řekněme vokály, Aulická. Člověk si na to musí zvyknout, aby to vyslovoval tak nějak automaticky. Ale myslím, že při troše dobré vůle by to vyslovili i lidé jak v České republice, tak třeba i v Austrálii. No, to nevadí. Příště to třeba vyjde a dopadne to lépe. Hana Aulická Jírovcová, vidíte, už se mi to podařilo, se poddá. Je hostem u nás na Svobodném vysílači, vy posloucháte cyklus pořadu Hovory u Chlábosnice, která vás zdraví Vítek a my si zahrajeme písničku a po písničce se pojedeme dál v našem bloku, v našem rozhovoru. Příjemný večer. Poslankyně KSČM a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Hana Aulická Jírovcová je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my po písničce pokračujeme dále v našem rozhovoru. Úplně jednoduchá otázka, paní poslankyně, hrozí nám skutečně kolaps systému sociálních služeb kvůli chybějícím 2 miliardám, nebo se to příliš jaksi nafukuje ten problém?
Ne, já opravdu musím zde uznávat veškeré podklady a veškeré čísla, které dodala Asociace krajů a samozřejmě ve spolupráci s poskytovateli se Svazem měst a obcí, že opravdu bez těchto 2 miliard ve většině krajů dojde k útlumu nebo k možnému uzavření i některých nebo ukončení některých sociálních služeb, a to od toho října 2019. A bohužel se to bude právě týkat především té terénní péče, primární péče, což je zase ale v terénu a v praxi to nejdůležitější. Ta bývá posilovaná, že i terénní péče na úkor stacionářů a tak dále. Ano. A já musím říci, že naopak jsem přesvědčená a dlouhodobě potom volám, že by se měla podporovat ta primární a terénní péče. Mně je to velice líto, že bohužel zase řešíme neustále, kromě minulého roku 2018, dofinancování sociálních služeb takovýmto vyhroceným způsobem. Dokdy musí vláda ty peníze najít? Kde je ta hranice, od kdy už by začal skutečně ten systém sociálních služeb postupně kolabovat? My jsme hovořili o tom termínu nejdříve ještě v březnu 2017 na té mimořádné schůzi první, že by to mělo být do května. Myslíte 19, březnu 19, ne? Ano, omlouvám se, 19. Jo, já jsem se lekl, že už to bylo tak dlouhé. Ne. Ano, 2019 by to mělo být do května 2019. Nyní ale, protože ta schůze další probíhala už na konci, tak jsme dávali termín vládě do 15.6.2019. A je to z toho důvodu, protože samozřejmě to kolečko, které je nutné, aby ty peníze se dostaly k poskytovatelům, samozřejmě něco obsahuje a je to samozřejmě celé nové dotační řízení, znamená smluvně musí poskytovatelé vyplňovat, musí se udělat nové smlouvy nebo respektive dodatky, ale všechno musí schvalovat zastupitelstva krajů a samozřejmě další návaznosti, které s tím souvisí. Znamená, že tam ten koloběh trvá. To je 3měsíční latence zhruba. Myslím, no, záleží samozřejmě, jak je i flexibilní zastupitelstvo příslušného kraje a samozřejmě úředníci, ale myslím si, že tady ten soulad určitě je k tomu, aby to bylo co nejdříve, ale bavme se zhruba o těch 2 měsících a navíc jsou do toho prázdniny, takže zaměstnanci si berou dovolenou a ono nikdy sehnat naše zastupitele o prázdninách je někdy velice těžké. Uvidíme, jak to bude s vámi třeba. Jo, takže já jako proto jsme dávali ten 15. červen, tak aby ty zastupitele, respektive vedení krajů se na to rychle připravilo a s poskytovateli udělali tu součinnost co nejvyšší. A aby se jim někdy do poloviny září ty peníze dostaly. Bohužel já jsem v úterý si četla nebo jsem sledovala tiskovou konferenci paní ministryně Maláčové a já jsem to i včera osobně říkala, že pokud si myslí, že 5. srpen je úplně optimální, no, tak to je prostě pro nás katastrofa. Myslíte, že 5. srpen teprve na uvolnění těch financí, ne na ty dotační? Ona hovořila v úterý na té své tiskové konferenci, že ví, jak peníze uvolnit do 5. srpna. Aha, takže ne 15. června, ale 5. srpna. Ano, jen se neví ještě kde a právě jsem jí znova připomínala i to usnesení poslední, kde se o žádném 5. srpnu nehovoří, naopak se hovoří do toho 15.6. a že pokud ona bude chtít jít touto cestou, tak vlastně porušuje usnesení poslanecké sněmovny. Nakalkuluje se tam právě s tím, že oni vědí, ti politici, kteří uvolňují ty finanční prostředky na různé stacionáře, azylové domy a tak dále, tak oni vědí, že ti ošetřovatelé by se lidově řečeno nevykašlali na ty lidi, na ty seniory, nebo na ty děti. Prostě by to dělali i třeba i se sníženými ohodnoceními v rámci jejich platových podmínek, prostě protože se na ně nevykašlou, nevyhodí je na ulici, tak prostě na ten stav žehrají, že prostě oni se nespronevěří té své profesi a prostě budou ji vykonávat, i když třeba na to nebudou mít peníze. No, tohle je ale docela drsná myšlenka, protože vlastně můžeme říct, že všichni zaměstnanci mají určitě svou rodinu, nebo aspoň jsou nějak prostě navazuje i ty jejich příjmy. Takže přece jenom to nejsou nějací řidiči autobusů, kteří to můžou zabalit a jít domů, že? Ano, na další prostě životní záležitosti a já opravdu, i když samozřejmě tahle práce je nesmírně těžká, ať už psychicky, nebo často i fyzicky, tak já si myslím, že pokud někdo z politiků by přemýšlel touto cestou, tak to nemůže být politik, který by měl být u vlády nebo prostě by měl rozhodovat o těch financích, protože já si opravdu nedovedu představit, že bychom takhle mohli přemýšlet a zároveň říkat, že chceme nějak pomoci. Protože v politice to funguje tak, že kdo si nevykřičí největší peníze, ať se jedná o zdravotní sestry, o zdravotnictví anebo dopravu, nebo zemědělce, kteří mohou ty své nákladňáky, traktory přivést do Prahy a zablokovat veškeré cesty, výjezdní dálnice a tak dále, způsobit dopravní kolaps.
kolaps a veškeré tyto profese učitele a tak dále, tak ty si vykřičí samozřejmě zvýšení platu a třeba i státní úředníci, kteří nemusí pracovat a nemusí přijít do práce a tak dále. Ale přece jenom ti nejpotřebnější, co ty mohou dělat, ty nemohou stávkovat nebo nějakým způsobem donutit vládu k tomu, aby jim opravdu ty 2 miliardy, což je minimum pro ně na tento rok, opravdu přidělila, přiklepla takzvaně, tak oni nemají takové prostředky jako jiné profese, policisté například a tak dále. Jo, takže na to mířím právě, že oni nemají v rukou nějaký nástroj, jak vládu efektivně přinutit k tomu, aby jim ty peníze přidala. Tak já zase musím říct, že samozřejmě pracovníci v sociálních službách, ať už je to v terénu nebo nějaké pobytové služby, tak já si myslím, že samozřejmě mají tu možnost také protestovat, nějak být vidět a stávkovat a více se projevit a ta podpora určitě z té mediální strany by byla velká. A nějak tu ekonomiku nepoškodí, o tom myšlo, jo? Že v rámci samozřejmě, těch segmentů hospodářství. Ano, ano. Máte pravdu asi, že vlastně v tomhle, že bohužel zase tito stávkující, ale já si myslím, že i u toho zdravotního personálu to je tak ve stejném smyslu, že se nikdo asi nedovolí nějak ohrozit vlastně ty pečující osoby nebo ty závislé osoby tady na těch službách, ale pro ně je to samozřejmě potom daleko těžší, ale říkám, myslím si, že oni mají stejnou možnost, mají i velmi silné odbory, odborové organizace a i co tak nějak vnímám v té politické scéně, tak vlastně ty odbory jsou především ti, kteří vlastně vždycky nejvíc v úzovkách křičeli a pomáhali té situaci a i vlastně díky nim se to v minulém volebním období, potažmo i v tomto volebním období zvedla zásadně mzdové ohodnocení. My jsme se dneska dostali už zhruba na 50% navýšení mest, myslím, že oproti roku 2016. Když tu hovoříme o těch skupinách, které by eventuálně mohly stávkovat a nejedná se pouze o pracovníky těchto poskytovatelů sociálních služeb, jaké skupiny jsou takzvaně první na ráně, ty nejohroženější? Jsou to klienti hospiců, azylových domů, nebo o koho se přesně jedná z pozice těch 2 miliard? Já myslím, tak samozřejmě jsou to všichni, jsou to pobytové, ale jsou to i ty terénní. Jsou to klienti asi všeho typu, jak prostě běžných seniorů, kteří mají už nějakou tu péči potřebnou, ale nebo i samozřejmě ta hospicová část. Já sama vnímám tu paliativní péči jako za velmi opomínající a my se snažíme dlouhodobě řešit tu situaci a zlepšení financování, že tam dochází k velkým propadům ze strany právě toho sociálna a financování z té strany sociální částky a mě to velice mrzí, protože paliativní péče, respektive to, co poskytují hospice, se naopak v České republice velice zvedají a jsou velice uznávané. Ale dopadá to opravdu na tu veškerou oblast, ať už je to pomoci prostě ta terénní péče víceméně neziskového sektoru, kdy se pomáhá lidem, kteří jsou třeba i na úřadu práce, řeší se s nimi jejich situace, rodina, jsou to ty krizové zařízení a pomoc vlastně celkově těm rodinám a samozřejmě azylové domy a další. Ta paliativní péče, to se dotýkáme i zásadních záležitostí týkajících se pomezí právě mezi tou zdravotní a sociální tématikou. Tomu nikdo pořádně nerozumí, proto tomu není věnovaná příslušná, řekněme, péče z pozice tady politiku, ale politici hrozně rádi hovoří o konstruktivních a systémových řešeních. To je takové politické kliše, když se na něco nechce dát peníze, tak se hovoří o tom, že my vám nedáme jednorázově peníze, pojďme to řešit konstruktivně a systémově. A tak se to vlastně nikdy vůbec nevyřeší, protože ta konstruktivnost a systémovost v politice přece jenom dost výrazně absentuje. Ale ty chybějící peníze v sociální sféře a dofinancovávání sociálních služeb se dějí více jak 20 let. Nebylo by už nadčase třeba i z pozice KSČM iniciovat nějakou novelu zákona, která by tento sektor financování sociálních služeb ustabilizovala? Víte, asi ani vás, ani koalice, ani opozici pořád dokola nebaví řešit financování sociálních služeb. Tak proč už se sakra politici nedohodnete na nějakém stabilním mechanismu, aby tady pořád nepanovala tak ostudná nejistota každým rokem, kdy politici stále licitují se životy lidí, kteří se sami o sebe nedokážou postarat, svůj osud si nevybrali. A to může potkat opravdu každého z nás. Ministryně Schillerová s ministryní Maláčovou na sebe skoro až štěkají na schůzi svazu měst a obcí. Mám to od několika poslanců. Není to už trapné?
Já si myslím, že ano, já s váma souhlasím a je to právě z těch jedních zásadních požadavků, které my jsme po Ministerstvu práce a sociálních věcí už chtěli, myslím, že 2 roky zpátky, aby se udělala zásadní novela zákona 108, tedy o sociálních službách, kde by došlo k těm parametrickým změnám financování sociálních služeb a především vlastně k tomu víceletému financování, tak aby samozřejmě i ty sociální služby poskytovatelé věděli, že ty finance jim přijdou na zhruba na 3, na 5 let, záleží, jak by samozřejmě byl přijat ten zákon a oni by měli nějaké stabilní financování a hlavně klid na svou činnost. Klid na lůžku jsem chtěl říct. Na polohovací lůžku, na které není. Ale co se týče právě těchto financí a v podstatě stabilizace financování tohoto sociálního sektoru, ty náklady na několik let dopředu by byly mandatorní, to znamená pevně stanovené, byl by tam určený nějaký pevný valorizační koeficient, řekli bychom, byla by tam zohledněna inflace, bylo by to prostě jasné a hlavně předvídatelné, po čemž volají obce, kraje a poskytovatele. Stali byste se prostě jakýmisi lídry v tomto snažení, protože vláda právě chce během prázdnin, během léta představit zákon, který zajistí nová a férovější pravidla skrze tento nový zákon. Tak to už připomínkovali asociace krajů, svaz města a obcí a zástupci poskytovatelů sociální péče, takže v podstatě vláda už něco podobného připravuje. Ano, paní ministryně i včera mě informovala a řekla to i na výboru pro sociální politiku, že do konce června nám představí ty hlavní teze, parametry toho nového zákona s tím, že ještě to není připraveno v tom paragrafovém znění. Každopádně my jsme iniciovali, i je to v tom usnesení, které přijala poslanecká sněmovna teď naposledy, že chceme, aby vlastně ta novela reagovala právě na růst minimální mzdy a inflace a zároveň, aby tam bylo to víceleté financování a samozřejmě chceme do toho zapojit především povinně města a obce, protože jsme si vědomi situace, že některé města vydávají opravdu velké značné finance na pomoc těm poskytovatelům a těm sociálním službám, ale některé města neví, že tam ani sociální služby mají. Totiž, co se týče města a obcí, tak na to bych navázal a zeptal bych se ještě před písničkou na tu věc, kdy o této situaci se debatovalo v březnu 2019 a byl vznesený požadavek ve směru k ministryně Maláčové, aby do 20. dubna paní ministryně předložila jasné kroky, které povedou k tomu, že se ty 2 miliardy dostanou na kraje a na obce. Vy jste třeba členkou dozorčí rady hospiců v Mostě, ve kterém jste působila i jako zastupitelka. Proč stát nebo vláda nenechá ty kraje a obce, aby se o své hospici a sociální služby stacionáře starali sami a místo toho musí všechny peníze odezdat do Prahy, do centrální vlády, která je potom zase zpětně přerozděluje podle jakéhosi klíče, který se ukazuje být netransparentní, opět rozděluje zpátky mezi ty kraje a obce, i když ta města mají spoluúčast, nevím, 20-30%, není to takové přehazování peněz z jedné kapsy do druhé a potom zpátky do té první kapsy? No tak ano, máte pravdu, samozřejmě já s tím taky mám velký problém a proto chceme i opravdu ty parametrické změny, tak aby i tyto záležitosti se změnily. Každopádně ono je to jiné u každé té služby, někde je podíl vlastně spolufinancování třeba i 7%, někde se bavíme o 8, o 10 a opravdu je nutné, aby jsme si v tom udělali jasná a stabilní pravidla, tak aby nedocházelo k těm problémům, které jsou nyní. Já jsem totiž narážel na to, že v roce 2015 stát převedl tu povinnost zajistit sociální služby na kraje a obce, ale už je nenechá, aby si uvážlivě svoje vlastní peníze rozdělili sami poskytovatelům sociálních služeb ve svém regionu. Navíc Andrej Babiš v jeho dopise ze 14. května říká spolu s Alenou Schillerovou, že je to věc krajů a obcí právě a my vám nedáme ani korunu. Parafrázuju to samozřejmě. Není to jaksi poloviční řešení, vy jako kraje a obce sice musíte zajistit financování sociálních služeb, ale už vám jako stát vezmeme peníze, kterými byste to financování zajistili sami bez vstupu státu, jestli mě rozumíte, jo? No, to je právě na co se teď hraje i v té diskuzi, že je to více zdrojové financování, co se týče celkově na sociální služby, to je jako první aspekt a proto my jsme chtěli i tu analýzu. Dále se hodně argumentuje i tím, že samozřejmě přes rozpočtové určení daní jde daleko více peněz
na financování krajů, tak i na samotná města obcí, ale tam právě u těch měst dochází k těm parametrům to, že oni nemají tu povinnost se podílet na tom financování. A u těch krajů tam se zase musíme zastat, že sice v tom roce 2014, když se přijala nebo přijímala ta podoba vlastně tohoto financování, tak všechny kraje chtěly opravdu vstoupit do tohoto nového financování s tím, že si na sebe chtěli vzít tu odpovědnost toho přerozdělování. Zároveň ale i ten zákon o sociálních službách hovoří a má jasně dáno metodické pokyny a všechny kraje musely schvalovat a samozřejmě třeba i obnovují nebo novelizují ty příslušné metodiky, které musí být v souladu s tímto zákonem v rámci přerozdělení těchto financí, které jdou těm poskytovatelům a opravdu ty kraje si nevyhodnocují podle svých představ nebo podle toho, jak se vyspí, komu a kolik dají peněz. Má to jasná pravidla a myslím si, že žádný kraj, respektive žádný úředník ani politik by do něčeho takového nešel. Já myslím, že toto léto bude poměrně dost horké a spát se nám bude velmi těžko. Doufejme, že tu situaci vyřešíme lépe. Každopádně poslankyně KSČM a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Hana Aulická-Jírovcová je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný poslech, a po písničce se podíváme právě třeba i na to vícestrojové financování, kde by se mohly eventuálně nějaké peníze vyškrábnout, pokud se vyjádříme hodně lidově. Takže zůstaňte s námi, po písničce se rozvíte víc. Příjemný večer. Poslankyně KSČM a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Hana Aulická-Jírovcová je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek a my pokračujeme v dnešní debatě o sociální problematice a o dofinancování 2 miliardami tohoto sektoru. Do těch 2 miliard, o kterých se neustále hovoří, tak není zahrnutá vlastně ani koruna pro rozvoj, to znamená kompenzační pomůcky, já nevím, plohovací lůžka, jak jsme říkali, ten klid na lůžku. Jedná se prostě o platy zaměstnanců, pouhé platy zaměstnanců hospiců nebo azylových domů, je to tak? Samozřejmě jedná se především o částku navýšení mzdového ohodnocení, tak jak schválila postupně vláda, a samozřejmě do toho ještě stahují se ty zvláštní příplatky, které byly mimořádně přijaty toho 17. prosince 2018. Kde myslíte, že vláda ty peníze sežene? Protože Andrej Babiš říká, aby si je ministerstvo práce sehnalo ve svých rezervách. Ministryně práce Maláčová namítá, že ty peníze ve svých rezervách nenajde. Tak se dostáváme k otázce, někdo schání 200, někdo schání 500, tak taková běžná, úplně běžná otázka, kterou dnes a denně řeší skoro každý z nás. Kde sehnat nějaké 2 miliardy? No řekněte, kdy jste to naposledy řešila vy třeba? Kde sehnat 2 miliardy? Já nevím třeba, jak to chodí u vás doma, ale třeba takový šéf antimonopolního úřadu Petr Rafaj, tak u něj doma se mimochodem našlo v obálkách 2 miliony korun různě pozastrkávaných pobytě, včetně šatníků dokonce. O tom psali v novinách, tak já nevím, jak bohatý je váš šatník, ale třeba bychom se také divili, co všechno máte po kapsách nebo ve vašem šatníku. Ale teď vážně, kde sehnat 2 miliardy? Taková úplně běžná otázka. Tak v šatníku nevím, ale já myslím, že když se otevře kabelka, tak určitě nějaké dětské záležitosti tam budou, protože mám malou dceru a určitě nějaký bonbon, nějaká hračka se tam najde. Ale 2 miliardy to v kabelce teda opravdu nenosím. Ale budete se divit, já jsem v roce 2017, ke konci roku, kdy se projednával rozpočet na rok 2018, tak jsem připravovala pozměňující návrh právě na ty chybějící 3 miliardy, o kterých se hodně diskutovalo. A doslova jsem si připadala, samozřejmě berte mě na papíře, že jsem přehazovala miliardama, kde je vzít. A nakonec to vyšlo a podařilo se mým pozměňujícím návrhem vlastně dofinancovat ty potřebné 3 miliardy. Proto v roce 2018 nedošlo k tomu kolapsu, které dochází v roce 2019. To znamená, jak jsme o tom mluvili, jak se ty peníze najdou, pokud se najdou, tak myslím do 15. června, nikoli do 5. srpna, tak doufejme, že daleko dříve. Tak pokud se najdou, tak co je třeba udělat, aby se ty peníze dostaly k rukám těm nejpotřebnějším a nejzranitelnějším? Vláda ty peníze musí najít, zajistit, odeslat do krajů a obcí, a ty kraje a obce už potom peníze redistribuují, přerozdělí do těch svých hospiců, azylových domů na platy pečovatelů, ošetřovatelek. Ale právě, jak jsme říkali, brzdí to celé nové kolečko dotačních řízení.
řízení, schvalovacích procesů na zastupitelstvech krajů. Prostě ty peníze se k těm poskytovatelům dostanou velmi pozdě. Fakticky asi ten nejzazší termín, jak jsme říkali, toho 15. června. Když už to bude 16., už to bude pozdě. Já musím říct, že samozřejmě pro nás je opravdu toho 15. ta půlka června nejzásadnější a nejzazší termín, kdy vlastně by měly odejít finance. My se teď můžeme bavit, jak vlastně se rozhodlo o tom přerozdělení těch financí a o tom, aby odešly ty finance. Každopádně byla to vždycky vláda, respektive ministerstvo práce a ministerstvo financí, které vlastně tyhle ty dva subjekty spolu mají intenzivně jednat o tom, aby k těmto záležitostem už nedocházelo. A já musím říct, že to kolečko, které zhruba trvá těch 1,5 měsíce, a samozřejmě ale jsou na to připraveni všichni, protože na ty peníze čekají, tak opravdu je potřeba samozřejmě díky těm dalším zákonným normám celé projít a dostat ty finance právě k těmto poskytovatelům. Tak kraje našly miliardu ze svých rozpočtů, to je první zdroj. Druhý zdroj je 2,1 miliardy od státu a třetím zdrojem, o kterém se uvažuje, je přímo příspěvek na péči, kterým si ale tito lidé hradí nezbytné sociální služby. Nehrozí, že by se podobně, jako to chtěl zavést brutálně a velmi asociálně, třeba Jaromír Drábek z Topky v roce 2011, takže by se měla neschopnost státu sehnat ty peníze na sociální služby zákeřně, jak si přehodit na příspěvky na péči, takže tu neschopnost státu by sanovali vlastně ti lidé závislí na sociálních službách ještě větší částí ze svých příspěvků na služby, čili by je stát takto podloudně okradl o to málo peněz, které jim zbývají, protože sám stát nebyl schopen ty peníze vyčlenit ze svého rozpočtu. Já bych možná začala jinak. Já si myslím, že především stát přestal jednat systémově a jedná jenom populisticky, což se samozřejmě promítá i v této oblasti a to zásadně. My jsme schvalovali minulý rok příspěvek na péči ve třetím a čtvrtém stupni, ale jenom pro domácí péči. A už vlastně při tom samotném schvalování a průběhu jsme hovořili o tom, že je to nesystémové vůči poskytovatelům vlastně pobytové péče sociálních služeb, protože těm jim nedocházelo navýšení. Dneska příspěvek na péči s tímto navýšením bude dělat zhruba 31 miliard. A když se podíváte, že zase v návaznosti na tu narůstající potřebu financování těch sociálních služeb, dneska se bavíme o 15,7, ale víme, že 2 miliardy chybí, požadavky krajů byly původně 20 miliard a samozřejmě tím, že narůstá každý rok počet sociálních služeb, počet lůžek, s tím samozřejmě musí narůstat i počet personálních úvazků, tak a samozřejmě i vláda schvaluje navyšování mezd, tak samozřejmě ty požadavky se neustále navyšují. A proto já i vlastně návaznosti na tu novelu zákona o sociálních službách chci řešit, a říkám to i při těch rozhovorech, systémovou záležitost komplexně v rámci financování těch sociálních služeb obecně, ale i samozřejmě z toho samotného příspěvku na péči. Protože já jsem měla zásadní problém a brala jsem to od začátku jako velmi populistické gesto, když s tím přišli senátoři za ČSSD, respektive potom celý senát, že chtěli zvednout jenom ten příspěvek v domácí péči na 19 200 a víceméně nic jiného neřešit. S tím se potom samozřejmě zvednul i ten příspěvek ve třetím stupni, což logiku dávalo, ale stejně primárně to do té praxe přináší zásadní problémy. A v podstatě ono je to i velmi nefér vůči lidem, kteří jsou ve prvním nebo druhém stupni, protože těm se to nezvýšilo vůbec. To znamená, že na úkor toho třetího a čtvrtého stupně, který byl zvýšený opravdu hodně, a nechceme tvrdit, že vůbec to ti lidé nepotřebují, naopak, ale bylo to v podstatě na úkor těch lidí, kteří jsou právě v těch skupinách prvního a druhého stupně. Ano, je to pravda, a právě v tom jsem vlastně i hovořila, že to je nesystémové, že tady zvedáme. Samozřejmě jsou to lidé, kteří potřebují 100% péči. I v tom třetím stupni se budeme bavit, že ten přesah do toho čtvrtého je tak malý, že asi o tom nemá cenu zcela vůbec polemizovat. Každopádně máme tady ještě ten první a druhý stupeň a tam opravdu k té valorizaci nedošlo. Nám by se líbilo i vlastně ten námět od kolegy Pirátů nebo od kolegů Pirátů, a my jsme o něm taky hovořili, té vlastně valorizace, která by byla navázána na
ať na růst minimální mzdy nebo na další parametry a bavit se, aby opravdu to bylo i předvídatelné a samozřejmě je to i o dalších financí, ale s tím musí ruku v ruce i další systémové změny právě v tom zákoně o sociálních službách, což jsem zatím neviděla zcela dobře a mám velké obavy, s čím vlastně přijde i paní ministryně. A musím říct, že zatím ty velké novely, které přešly i v minulém volebním období, tak skončily vlastně ani neprojednáním, protože tam byly pak zase takové schované záležitosti, které by naopak mohly ohrozit další funkčnost sociálních služeb. Myslíte, že vláda nekonzultuje tyto aspekty a tyto záležitosti v rámci připravovaných novel s třeba poskytovateli sociálních služeb a k tomu dochází právě k takovým těm opravdu excesům, které potom vedou k neprojednávání těch připravovaných novel? Vůbec, že se ani vůbec neuvažuje o tom, že by mohly být předloženy ke schválení do prvního čtení, druhého, třetího? Tak samozřejmě oni jsou součástí připomínkových řízení, jak toho vnějšího, vnitřního, tak vnějšího. A jak se může stát, že tam se vyskytují potom takovéto opravdu kopance? Jsou prostě věci, od kterého ministerstvo ustoupit nechce, vidí to zcela jinak a ona i při těch zásadních připomínkách, které jsou povinni to vypořádat, tak ona si to vlastně okomentuje dle svého, odůvodní tak, aby ty věci mohla pustit vlastně do vlády, potažmo do poslanecké sněmovny projednávání. Takže ty věci, na kterých oni lpí a jsou pro ně opravdu zcela důležité a ať přijdou opravdu zásadní připomínky mnohdy několika set množství, tak oni se samozřejmě musí s nima vypořádat, ale dokáží to i udělat tak, aby tam některé ty změny podle nich a podle jejich představ zůstaly. Když se podíváme podrobněji na tu situaci kolem sociálních služeb, tak tady máme třeba valorizaci úhradových limitů za stravovací a ubytovací služby v pobytových zařízeních a také hodinové sazby za úkony v terénních a ambulantních službách. Hovořím konkrétně o usnesení Rady asociace krajů z 28. února 2019. Co je potřeba upravit v této vyhlášce číslo 505/2006 sbírky, když tu hovoříme právě o těch dotčených oblastech, jako je stravovací a ubytovací služby a úkony v terénních a ambulantních službách? Co je tam teď špatně a co je třeba změnit, pokud bychom to mohli okomentovat skutečně ve zkratce, tak aby tomu lidé porozuměli, protože to je přece jenom už jaksi složitější kapitola v rámci tady těch sociálních služeb, už jaksi pod povrchem. Tak já musím říct, že samozřejmě úhradová vyhláška nám hovoří o těch zásadních parametrech, které teď ovlivňují vlastně tu sociální situaci a vůbec i příjmy v rámci těch poskytovatelů. A ta úhradová vyhláška je jedna z těch dalších témat, které by měly souviset s tou změnou prostě financování těch sociálních služeb, i když musím říci, že je to část, o které paní ministryně Maláčová nechtěla vůbec hovořit a vůbec se nechtěla o ní bavit, což mě teda velice mrzelo, protože ona tam hodně argumentuje to, že by se vlastně znemožnilo sociální služby, respektive pobytové služby seniorům, kteří pokud by došlo k tomu navýšení podle požadavků asociace krajů, tak zhruba asi o 1500 korun. A ona právě říká, že my tady zvedáme našim seniorům zhruba o těch 900 v průměru a že by to bylo stále nedostačující. Já si myslím, že bychom si to měli vysvětlit, že to není nic, co by omezovalo naše seniory a že i samotní poskytovatelé si nedovolí zvednout ty úhrady na takovou výši, aby ti samotní klienti prostě na to neměli, respektive stále jim musí zůstat i to minimum těch 15% ze svých důchodů. No právě, protože to bych možná navázal, že vás přeruším, protože ministryně Maláčová uvedla, že už nyní nedokáže požadovanou částku platit pětina klientů domovu pro seniory. Takže ta situace je opravdu neúnosná. Samozřejmě, a s tím se počítá, ale i ti poskytovatelé sociálních služeb, a vidíme to třeba i v té hospicové péči, kde opravdu nám daleko větší počet klientů dochází vlastně v sociální tisce, sociálně slabí a oni vlastně potom samozřejmě ani nemohou platit ty finance a víceméně to jde na vrub těm poskytovatelům té péče. To znamená, že i zde do budoucna je nutné řešit i tady ty výpadky financí, protože nám narůstá neustále větší skupina občanů, kteří si prostě tu péči
v tom potřebném zafinancování nemohou dovolit, ale zase poskytovatelé ve větší míře si zase nemohou dovolit ty klienty ztratit a tu péči jim samozřejmě poskytují tak, jak by měli. Když se tu hovoříme, nebo když si tu povídáme právě o těch 2 miliardách, o službách, které se musí financovat, jak se vůbec rozlišují ty sociální služby, které jsou, řekněme, nezbytné a služby, které se sice využívají, ale už nemají takovou prioritu, ale někdy se třeba také i dublují s činností jiných institucí, například různá poradenství zdarma, která ale poskytuje několik institucí a stačilo by, aby poradenství poskytovala jedna konkrétní instituce, samozřejmě s dostatečnou kapacitou poradců, a ne aby tam byl jeden nebo dva. Potom samozřejmě by se nezastavili jednak, by měli byli velmi vytížení a to poradenství by se zhoršilo v rámci těch věcí, na co mají lidé nárok a co by se vlastně mohli dozvědět. Neměli by se tady přehodnotit metodiky rozdělování a vynakládání peněz, nebo řekněme, které sociální služby se rozvíjejí, které naopak stagnují, nebo o ně dokonce není až takový zájem, kdybychom tu otázku rozšířili. Dokázala byste to natvrdo takto rozkategorizovat, protože tady se dotýkáme komunitního plánování, které přece jen všechna města nemají. No, to jste uhodil hřebíček na hlavičku, jak já vždycky říkám, protože právě to komunitní plánování nemají opravdu všechny města a někteří ani nechtějí z nějakých důvodů dělat, o tom bychom mohli polemizovat. Každopádně je tu samozřejmě jedny parametry a bohužel na to naši poskytovatelé často říkají, že dělají kvůli tomu dvojí administrativu, kdy máte síť poskytovatelů, kteří právě dostávají finanční ze státního rozpočtu, respektive přes kraje. A pak máme poskytovatele, kteří, když plní podmínky registrace, tak samozřejmě tu formu vykonávání a poskytování té sociální služby dostanou ti, ale potom, pokud nejsou v té síti, nedostávají finance od státu a takzvaně si musí na sebe vydělat sami, respektive musí žádat někde jinde než stát. A to je to, kdy naši poskytovatelé opravdu, pokud jsou v té síti, tak de facto vyplňují dvojí administrativu, což je pro ně samozřejmě i hodně náročné. Další věci je, a to jsou spíše takové ty právě služby sociální, kdy, jak jste tady pojmenoval, nám dělají různé služby, ať už je to třeba ty právní úkony, pomoci exekucí a nebo další záležitosti, tak já musím říct, že samozřejmě třeba Ústecký kraj zakonzervoval vlastně minulý rok svoji základní síť, protože my máme už dnes nejhustší počet nebo největší počet sociálních služeb. A tím, že neustále ty parametry narůstaly a ty požadavky finanční narůstaly, tak jsme se rozhodli, že musíme to stabilizovat a opravdu rozklíčovat vlastně potřebnost v těch různých částech toho kraje. Samozřejmě to víme, ale tak, aby jsme kladli důraz zajistit právě tu nejpotřebnější péči a vlastně se věnovat těmto oblastem a třeba i přirozeně právě nepodporovat vznik nějakým sociálním službám, které jsou vyhodnoceny v rámci toho kraje jako nepotřebné. Málo kdo z nás také ví, že hospicová péče není zařazená do sociálních služeb. To jsem na to koukal docela vytěšeně, když jsem se to dozvěděl. Podařilo se u nás v České republice stanovit právě to pomezí, na které jsme tu narazili, mezi sociální politikou a zdravotní politikou, protože tady dochází k logickému překryvu a právě u té hospicové péče se to ještě vyřešit nepodařilo. To je pravda, hospicová péče opravdu zapomenutá, mě to velice mrzí, protože opravdu se tím zabývám už zhruba 10 let u nás v Mostě a my v kraji máme pak ještě jeden v Litoměřicích a musím říci, že je čím dál tím více prostě využívaná. Jsem za to ráda, protože je to těžká oblast jak na psychický, tak na fyzický vydávání těch zaměstnanců a bohužel prostě zatím, ač se o to snažím nejenom já,
ale někteří další kolegové z minulého volebního období, tak se zásadní pomoc té hospicové péči zatím nepomohla najít nebo nemohla najít. Co je, když tady v České republice se vynoří nějaký subjekt a nebo nějaké služby, které potom lidem pomáhají, ať je to třeba Uber, anebo ať je to Airbnb, ať jsou to právě tato paliativní péče ohledně stacionářů a ohledně hlavně hospicových služeb, tak politici hrozně, mně připadá hrozně nepružně a pozdě reagují, než se ten kolos, ta mašinerie opravdu rozjede, jo, tak je to několik let. U těch stacionářů, pardon, u těch hospiců, tak je to ještě delší. To je právě možná ta nepružnost, která vzniká v rámci celostátní politiky. No, to jsou právě ty záležitosti, že se tady opravdu přestalo nějak přemýšlet koncepčně, když samozřejmě já chápu, že je to někdy těžké, ale my děláme opravdu jenom ty populistické věci a jednostranné návrhy a pak samozřejmě ale pak vznikají další dopady, které ovlivňují další oblasti navazující, ale přitom na to už nikdo nepřemýšlí, co to vlastně třeba přinese v praxi. A další záležitosti. Možná 4 roky jsou na to málo, krátké období. Ano, ano, ale mě to taky velice mrzí. Já si myslím, že občany ve velké míře to ani už kolikrát nebaví. Říkají si, no jo, vy když chcete něco změnit, tak vždycky jenom o tom hovoříte a stejně nic neuděláte. Ale ono opravdu je těžké v politice prosadit doslova něco koncepčního. Něco třeba, na čem se výbor shodne a co vám třeba ve sněmovně následuje? Schodí v rámci určité politické rivality. Nebo to tak nefunguje, ten klíč rozhodování, že pokud se na něčem dohodnete i napříč politickým spektrem na výboře, kde jsou zastoupené všechny strany, tak potom i v parlamentu to funguje stejně, že vám to podpoří i ty politické strany, které byly zastoupené na tom výboru. Já musím říct, že samozřejmě všichni zástupci třeba u nás na výboru jsou si vědomi prostě té vyhrocené situace a nikdo by si asi nedovolil tam dát palec nahoru nějakému návrhu nebo změně. No právě u vás ano. Já o výboru. Výbor se třeba shodne, ale v rámci politického pléna, zasedání poslanecké sněmovny, tak tam vám to ty politické strany a hnutí, jejich členové jsou zastoupeni v tom výboru pro sociální politiku, schodí. No, jo. Já teda musím říct, že vesměs zastávám, nebo já osobně zastávám svůj názor, tak jak jsem hlasovala, nebo tak jak jsem deklarovala na svoji pozici na výboru, tak stejnou pozici určitě máme i v poslanecké sněmovně. Uh-huh. Některé strany stává se to, ale respektují. Ale musím říct, že i už asi druhé volební období, nebo letošní období se to stává opravdu minimálně. Pokud na výboru opravdu dojde k tomu, že tam nějaký soulad je, tak většinově se to pak přehrává i na tu poslaneckou sněmovnu. To propojení zdravotních a sociálních služeb, tady to pomezí překryv nebo přesah těchto služeb, tak můžeme spatřovat i na transformaci psychiatrických nemocnic nebo na úhradách zdravotních pojišťoven některých služeb. To jsou velká témata. Myslíte, že stačí nějaká obyčejná, řekněme, memoranda ministrů anebo pracovní skupiny, že to prostě není jenom takové mlácení prázdné slámy, jak si hnání do vytracené, protože ve skutečnosti není ta vůle mezi politiky tuto oblast řešit, právě protože ji nikdo, ani to si přiznejme, dvakrát nikdo moc nerozumí. Já myslím, že se hezky dostaneme na to, co zajímá asi všechny nejmíň, ale vždycky je to jenom hlavně o těch penězích, protože ty rezorty, kterých se to týká, či sociálně nebo zdravotně, toto zdravotní sociální pomezí, tak se vždycky narazí na to, kdo, kolik a za co má vlastně platit. A ten nesoulad, když to vezmeme třeba i na těch lůžkách u toho hospicu, tak když opravdu nedůstojně jsme se hovořili, dostali do situace, když jsme říkali, no a teď je tam na tom lůžku poskytováno zdravotní, říkám samozřejmě, ale je tam poskytována i sociální a oni chtějí ty parametry, z kolika procent a tak dále. A to je právě ten problém toho, že ta byrokracie se dostala mezi ty politiky, respektive mezi ty úředníky a oni všichni si schraňují ty své peníze, protože říkají, ale my jich máme málo, my nemůžeme zase financovat všechno a víceméně vždycky to skončí především na tom, jak a kolik by to stálo.
Přicházíme k závěru našeho rozhovoru. Zeptám se vás ještě na následující otázky. KSČM ve svém usnesení uvádí ve čtvrtém bodě, že kraje na letošek usilovaly na sociální služby o 20,38 miliard, ale dostali 15,12 miliard plus nějaké další mimořádné přídavky, 12,5 plus 200 milionů a tak dále, ale stále to nestačilo. Pozorujete jako komunisté, že by se každá další vláda stále hůře o sociální sféru starala, že prostě to financování sociálních služeb je rok od roku horší, nejenom, že se politici neustále dohadují o financování těchto služeb, ale že těch peněz chybí v tomto sektoru stále víc a víc? No, je to, teď si říkám, jak odpovědět. Je to právě přesně o tom, že tady není to komplexní řešení. A já zase nemůžu říct, že by poslední vlády se o to financování nestaraly, protože navyšovaly peníze, navyšovaly se nám mzdy. Říkala jsem, že tady vlastně od roku 2016 došlo až 50% nárůstu. A samozřejmě tomu odpovídají i ty adekvátní, téměř teda odpovídají adekvátní nárůsty těch financí, protože třeba se můžeme bavit, že jsme někde začínali téměř 6 miliard, 5 miliard, že i když jsem nastupovala do poslanecké sněmovny v roce 2013, tak jsme opravdu byli někde na částce, myslím, že 7 miliard, tam se opravdu bojovalo o každý milion a nyní samozřejmě i s těmi dalšími parametry toho nárůstu se bavíme někde okolo těch 15,5 miliardy korun. Takže já musím říct, že samozřejmě asi to není o tom, že by ty poslední dvě vlády na to nereflektovaly. Já si prostě myslím, že jsou tady přijímány další nesystémová opatření, která jsou jenom populistická a že by to mělo jít v té sociální oblasti ruku v ruce. A ten zákon, nebo respektive ta novela zákona 108, tady měla být minimálně už 2 roky, tak aby nedocházelo právě k těmto situacím a především si myslím, že by si vláda, respektive ministerstvo financí mělo uvědomit, že sociální služby opravdu je nutné dát jako mandatorní výdaje. Dávají vlády do sociální služby méně peněz, nebo naopak poskytovatelé sociálních služeb chtějí těch peněz pořád víc? Kdo je na vině? Protože ministryně financí Alena Schillerová namítá, že letos dala vláda nejvíce peněz na sociální služby než kdykoliv předtím, 15,725 miliard. Tak kde je ten problém? Dává vláda méně, nebo naopak poskytovatelé chtějí víc a víc? No, tak samozřejmě poskytovatelé chtějí více, protože narůstá počet sociálních služeb a počet úvazků a počet lůžek. To znamená, že jejich požadavky narůstají a na to samozřejmě i vláda, respektive ministerstvo financí a ministerstvo práce by mělo reagovat a reaguje tím navyšováním. A já jsem to vysvětlovala i v poslanecké sněmovně, že už mě nebaví ta debata o tom, jak vlastně tato vláda je vstřícná, jak dává právě ty velké peníze, ale že to všechno, ty žádosti jsou podložené a že naopak, kdyby jsme měli skutečně vyjít vstříc vlastně skutečnosti, tak se bavíme někdy kolem 20 miliard. Já tomu stále nerozumím. Mnoho poskytovatelů sociálních služeb dostalo letos nižší dotace než v roce 2018, ale vláda schválila zvýšení platů pracovníků v sociálních službách. Tak jak může vláda schválit vyšší platek, když zároveň poskytovatelé dostanou menší dotace? To je takové, řekněme, alibistické, zvýšíme vám platy, ale peníze vám na to nedáme, sežeňte si je sami, kde chcete. Jo, to já právě taky říkám, že už tomu taky nerozumím. Jako s učiteli, který přidali v této oblasti a je to i s těmi zvláštními příplatky, kdy prostě bylo rozhodnuto, je to především teda na ten zdravotní personál v těch sociálních službách, že jim budou navýšeny ty částky a bylo to prostě rozhodnuto s tím, že se řeklo, že ty peníze a finance se najdou a bohužel to prostě se vyostřilo až do této situace, kdy prostě ty finance tam doběhnuty nebo dodány nebyly a já to říkám a řekla jsem to i na tiskové konferenci, myslím, pokud vláda schválí nějaké navýšení, tak ale by měla zároveň říkat, ano, my ty peníze máme připraveny a neměly by docházet k tomu, co teď vidíme. Tak navíc už nám nezbývá čas, každopádně jsme se úspěšně tou pomyslnou motykou prokutali až na samotný závěr, konec našeho rozhovoru, i když v tom prokopávání nebo hloubení tunelů jsou spíše zdatnější vaši kolegové a jejich kámoši z jiných stran od středu doprava, co myslíte? Ježišmarja, tak já bych teď nikdo nechtěla vyjadřovat jako správný politik. Ale já jsem zase, mám Báňskou univerzitu a jsem hrdá na to, že pocházím z hornického města a já se
opravdu hrdě hlásím mezi horníky, takže věřím, že aspoň to uhlí mi zbyde. Tak doufejme, že i OKD bude po zásluze potrestáno. Každopádně poslankyně KSČM a místopředsedkyně sněmovního výboru pro sociální politiku Hana Aulická-Jídovcová byla hostem u nás na Svobodném vysílači. A my vám, paní poslankyně, děkujeme, že jste k nám přišla, že jste k nám našla cestu a budeme rádi, když vás přivítáme příště a budeme si povídat třeba o té 5-týdenní dovolené, kterou navrhujete jako komunisté. To je, myslím, že velmi zásadní téma pro mnoho zaměstnanců v různých sektorech, profesí, takže to bude velmi zajímavé, tak se na vás budeme těšit příště u nás. Tak já děkuji za milé pozvání. Tento i ostatní pořád si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na kanále YouTube, kam se můžete vypravit. Tam máme všechny naše pořady vyskládané pěkně po pořadě podle sekcí, takže si můžete najít sekci Tapin Radio například, a nebo můžete zajít i na náš nejenom YouTube kanál, ale i na naší stránku svobodný-vysílač.cz a tady ve studiích si můžete pořady stáhnout, pokud chcete si nás nahrát do vašeho přehrávače, MP3 přehrávače a pouštět si nás třeba offline na vaší zahrádce, máme teplo, tak můžete třeba i tam. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký zbytek večera.